Dobrý den. Dobrý den. Vítáme vás u 257. vydání hledání pěti pozic na mapě pomocí webové aplikace Kde to sakra. Jdeme hrát. Jsme někdo u Prahy? Samá betonová dlažba. Příliš mnoho barviček. To je škoda. Penzion. Vypadá to tady moc hezky. Ještě líp to tady vypadá. To je takový postapokalyptický výjev. No. Obecní hostinec. Ondráš. Škoda, že už nefunguje. Proč se dává tato červená nosilnice? To má varovat? Já myslím, že ono, že to upozorňuje na to, že je tam zastávka. Tady v Plzni to dávají někam na přechody. Blížíme se ke Kruháči. Staříč, Lískovec, Paskov, Ostrava. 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 To se nebude hledat moc dobře. Bude někde hodně blízko. A je to tady takový nehezký. Paříž, Staříč teda. Staříč, Paskov. Staříč, Paskov, Lískovec. Nějaký Kruháč, to by mohlo být tady, co? Tady je Lískovec. Ale tudy se tam, možná se tam takhle nějak divně dostat dá. A to bude, to asi nebude. Čekaj, byl tady ten obecní hostinec. Tady nevidím. Ne, tady nemůže být, tady. To je on. Ondráš. Dobře. Už jsme tady. Dům číslo 47. To mohl být on. To by tady mohli projíždět to hasiči. To je, to je post-apo. Hasiči, no. No jinak je to samozřejmě hnusný. No. A to čistě jako to hasiči prorazej? No asi se to dá projet, no. Nebo má to nějaký otvírák. 2200 obyvatel. Svidano, jsem rád, že jsme našli ho takhle jednoduše. No, to není úplně oblast. Jsou tady meandry narovnané řeky. Tadyhle je asfalt. To je nadějný. Nějaký asi vodní zdroj. Obehnaná studna. Opevněná studna. Studna v kleci. Panelák. Panelák a naproti byla roubenka. Kolej, co tam bylo na sloupu? Vyšší. Něco, co je tam vyššího? Vyšší a nižší lohota. Výborně. Výšní a nížní hoty. Lohoty. Gastroservis. Každopádně jsme na nějaký velký silnici. To by snad třeba i nějak mohlo jít. Založeno Hošovice. Nošovice. Nejsou to Nošovice? Možná. Že by to bylo Nošovice. Kde pa jsou? Ty jsou někde, někde na východě dole, viď? Ne, to je vejš. Obecní úřad. Nemají označeno, kde to je. Můžeme to zkusit, no. Nejsou někde nad Zlínem? Mě překvapuje, jsou právě hodně na východě. Ale už to je. Ty jo. Ještě počkej. Tady někde jsou. Nejsou. To už jsme viděli. V Nošovice. Kde pak mají v Nošovicích obecní úřad? Obecní úřad. No to nemusí být ono, že? Kouknem. Ale já myslím, že to je ono. A ty hasiče tam měli? Když tady není? To mohla být ta cesta do toho areálu. Na druhou stranu čtvercový dům. Není tam ta stodola, ale. Jo, to je tohle. Jo, no. tady to už je správně. Dobře, no. No, to je ono. Nošovice. Tak zase nás to vzalo k Ostravě. Pojďme pryč Ostravy. Chvilku jsem si připadal jako v Blovicích.
O, tady mají Obecní úřad. obecní výstavku. To ono. Škola, důchodci. To je nějaká Morava. Klidně by to mohlo být někdo u Prostějova. Jižní Morava. Tak to není u Prostějova. Ale to je dobrý, že to drží čáru. To je jediné, co vyžadujeme k tomu, aby architektura vypadala dobře. Přesně Aby tak. se chovala městsky, a ne post-apo. No a teď, kudy já si hlavní? Ještě se vrátím zpátky. Tady je ta značka, to tam asi nebude, co? Jo, takhle a rovně. A teď sem. Dobře. Tak to bych, tudy bych rozhodně nejel. Furt jsme na hlavní. Ne, tam stál šumperák. Jsme Hoštice, Heroltice. Nejsou to Hoštice? Hoštětice? Hoštice, nevím. Hoštice. Hoštice. To je nějaká jenom místní část. Tamhle vede. Možná vlak. Možná vlak, no, spíš určitě. Vezmu to tady rovně. Myslíš, že by to mohla být teda na dolů na Břeclav? To nevím, to ne. Tohle to stará dvojka? Už je to takhle rovný. Já mám chuť se tam rychle podívat. Tady ten rovný úsek tomu úplně nabádá. No, a není to tu. A není to tu. Životice. No nic. Ty jsou nějaký stánkový místa? Nevím, no. To nebyla tam cedule? Nevím. Co je tohle za číslo? Muzeum. Muzeum. To bylo napínavé. Počka. Vyškov. Hoštice, Heroltice. Už tady nebyla název. No tak se jenom opíštíme. Vyškov. Ten je tady. Tadyhle je trať. Hoštice, Heroltice. Už to vidím. Hoštice, Heroltice. My jsme přijeli. Nevidím tu To trať. proč by tam byly Topolany? Nebyly Topolany. My jsme teprve tady. Kouknu. Tady jsme. Je to tak. Toto mají obchvácený. 629 obyvatel. Mají tady Berana s třema hvězdama. Teda to prostřední je kříž, to není hvězda. A deštníček. To je asi zajímavý příběh zatím. To vypadá něco mírně většího. Co to má cukrárna tady v tom? Žďár nad Sázavou. My jsme ve Žďáru. Možná. No, kde jinde? Žďár nad No tak tady taky Sázavou. máme třeba pekařství z toho. A to je jen Z plzeňský. Hořovic. Co Tak. kecáš? To není To pravda. je pekařství, to Dobřanský se tady taky děje jenom v máme. Plzni. Skuteč, Krucemburg, Herálec, Všechno nárůst. daleko. Tak. Pak je asi náměstí, co? Nebo nějaká ulice. Tady je Nejsou tu žádná ulice. ulice. Ulici došly. Já nevím, co to je za blbej zvyk. Teďko znova dávat to jako na sloupy a ne na baráky. Komenského. Komenského, nevidíš jí? Snažím se. Bych čekal, že bude někde v centru. No, třeba nejsme tady, že jo? Jo, tady je to hnusný náměstí. To je zbouraný na Nevidím půl. ji. Nevidím taky. Blinkova. Třeba nejsme. No. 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 Jsem ti to říkal hned na začátku.
co tady máme. Silnice 34 a 343. Nejsme tady. Kde je 34? Tady je 34. Že by? 150, 200, 343. 344. Sedm, 348, 523, 602, to už asi ne, víte, už by tam bylo z daleko. 340, 340, v Hlinsku jsme, jo, budeme teda tady na ty křižovatce. Jaká tam byla ta ulice? Knihovna. To je asi Komenského. To je Komenského. Jo, my jsme teprve tady. Kam bychom to tak píchli, tadyhle do boku. Tady takhle. Hlinsko. Ty, 96, vlajka. Masopustní obchůzky a masky na Hlinecku jsou součástí kulturní dědictví lidstva seznamu UNESCO. Zajímavý. Dobře. 9400 obyvatel. Mají tu půl koně, to je jako v Pardubicích. No nebo na obloze. Kocoure. Hele. Zetor. Jede do hor. Nech kocoura bejt, ruší tě schválně, aby si mu nevěnovala pozornost. On vyšel po kytkách. Pardon. Tak. Jakubov, Šepkovice. Šepkovice. Je dokonce bude název obce. Mimochodem, víte, že u nás Vícenice, nebyl tady Dušan teďka. Já už vím, kde jsou Vícenice, ale to je někde. Povídej. Co to tam bylo? Jsi něco odpovídala? Ne. Jo, jsi něco začala? Jo, že u nás žili losy dřív. Ve středověku byli. Nevím, protože mě napadlo, že to, že hodně obcí se tady jmenuje třeba Losiny a podobně, tak to je od losu. Dneska jsem o tom četla. Na produktivní den v práci, říkáš? Dnes už žijí losy v Evropě jenom na severu. V Čechách žije přibližně 40 kusů. Ano, žijou tady losy. Moravské Budějovice. Tolik kulturní vsuvka. To ani není tak kulturní jako živočišná. Živočišná. A kulturní taky. Mimochodem, dospělý samec los může vážit až 800 kg. To je dost. Toliko k losům. Jako někomu plně jinak. To je Krumlov. Vícenice. Tudle, že byla ta zatáčka? No, to totiž nebyla zatáčka, ale spíš křižovatka. Tadyhle to můžeme dát k mikropaneláčku. To jo, teda. Hele, to je paneláček do čtverce. To bude představený možná. Jo, jo. To. Hustý, tak to jsem ještě neviděla. Pěknej. Pěknej. Vypadá skoro až gotický kružby to má. Pojedem do Vícenic. Tak, 187 obyvatel. Mají tu lišku pod třemi stromy. Bystroušku. Tak jo, nakonec jsme to dneska zvládli, jsme jenom na východě. Trvalo to 14 minut. Díky, že jste se dívali a mějte se hezky. Naschle.